Tak já jsem člověk, který rozhodně byl vždycky antikomunista. Tady se modlím. Kdy tolik lidí se podalo tomu tlaku, tomu komunismu. Přicházela taky zprávy, jak se celý svět vyvíjí. No. A když jsem se dozvěděl o tom Kapounovi, který pracoval jako voják na straně Američanů, to jsem nevěděl vůbec, že nějaký Kapoun existuje. Pak jeden můj známý mě upozorňoval, že to byl Čech, který zemřel nakonec v korejské válce a byl velice statečný. Tak jsem si říkal, to je krásné, jsou i lidi i mimo Českou republiku, kteří se postaví proti tomu systému. No a tím pádem jsem se stal vlastně vyznavačem všech těch lidí, kteří statečně se stavěli proti tomu komunismu.